Dobrý den, ráda bych vám představila v tomto videotutoriálu dvě online aplikace, které se dají využít při procvičování matematiky na prvním stupni základní školy. Jsou to aplikace ze stránek ICT Games a první aplikace, kterou vám chci ukázat, se týká číselné řady. Nastavíme si jednoduchým způsobem klepnutím minimum a maximum těch čísel, které chcete s dětmi opakovat, a vstoupíte do online aplikace. Tady je větvička, do které se mají zasunout příslušné lístečky ve správné číselné řadě. Takže přesuneme lísteček na pozici a klepnutím ho zasadíme do větvičky. Klepneme. Já udělám chybu, abyste viděli i jak zareaguje housenka, když tam bude chyba. Tak teď klepnu na housenku a housenka mě vyzvala, abych si opravila chybu. Takže přesunu lísteček zpět, ten dám na správnou pozici a osmnáctku též. A teď klepnu znovu na housenku. Tak housenka se zakuklila, vyletěl motýl a je tady nová číselná řada a můžeme procvičovat ty hodnoty, které jsme si nastavili zpět. Když se budete chtít vrátit zpátky, klepnete na příslušné políčko, vyberete znova housenku a můžete si nastavit znovu hodnoty tak, jak potřebujete. Druhá aplikace, kterou vám chci ukázat, je na sčítání do 10. Můžete si nastavit variantu, že chcete sčítat do 10, anebo můžete využít i jiné hodnoty klepnutím na šipku nahoru nebo dolů. Tady to horní potrubí, ta osmička nám ukazuje počet dílků 8 pro takovou tu vizuální představivost. A naším úkolem je doplnit potrubí tak, aby z něj tekla správně voda. V podstatě ho máme opravit. Takže tady mi chybí 3 dílky, takže já přesunu tu trojku k osmičce. Klepnu na ní. Tím opravím potrubí, takže voda poteče správně a nebude se vylévat mimo. Tak a teď mám do 8, takže tam dáme sedmičku a klepnu. Když byste chtěli změnit ty hodnoty, ne, že tady budou jenom 2 dílky, tak vlevo dole je klíč, na který ťuknete a klepnutím si upravujete počet dílku potrubí, které máte správně doplnit. Takže tady teď dáme 6 a klepnu. Tak můžeme změnit třeba počet, budeme skládat 10, tak tady mi chybí 4, klepnu a už tam mám spokojené zvířátko.